Ta informace už není žádnou novinkou. Dodavatel stavbu nedokončil podle harmonogramu do začátku prázdnin, protože mu chybí materiál na obložení vstupních schodů do parku. Město přitom na obnovu sadů za zhruba 90 milionů korun čerpá evropskou dotaci, která má pokrýt až 85% nákladů. Aby o dotaci nepřišli, žádali Pardubice regionální radu o posunutí termínu dokončení. O problému i jeho řešení se ministryně dozvěděla právě na staveništi. Došlo k tomu, že subdodavatel pro generálního dodavatele měl údajně objednat kámen na obklady schodiště, které jsou generálními vstupy do tohoto parku, a bohužel došlo k tomu, že byli uvedeni v plný omyl. Dneska je podáno trestné oznámení na tohoto poddodavatele a z toho důvodu jsme se obrátili na regionální radu, aby nám prodloužili termín, a k tomu naštěstí došlo. Na základě této informace, tak tam je problém prostě vztahu dodavatele a subdodavatele a tam se to dodavatel opravdu měl ošetřit. Nedivím se trestnímu oznámení. Pokud jsem já tady ujištěna, že není ohrožena dotace, tak to velice ráda slyším. Ačkoliv zpoždění stavby nastalo pouze kvůli obkladům schodů, čilý stavební ruch trvá stále po celých Tršových sadech. Podle vedení města je to proto, že zhotovitel už s několika měsíčním předstihem věděl, že stavbu včas neodevzdá, a proto si zbývající práce rozvrhl do volnějšího tempa. Pro nás je důležitý ten termín, který máme vlastně od poskytovatele dotace, od regionální rady, který je 30. září. To znamená, to je opravdu deadline, kdy bude dokončena dotační část parku. V každém případě to, co nebude doděláno do konce prosince 2015, to platí horizontálně na všechny projekty, bude odebrána dotace. Souběžně s obnovou parku je v Tyršových sadech revitalizován podzámecký biotop a buduje se též kavárna se sociálním zázemím. Tyto akce stojí necelých 17 milionů korun. Město je hradí ze svého rozpočtu. Věra Hofmanová, Televize V1 Pardubice.